Já vás zdravím, mé jméno je Batrax.cz a já jsem u prvního videa z mého channelu. Tohle video se bude odehrávat ve hře Minecraft na serveru Mineplex, kde jsou takové různé minihry. Tady ve prostředí máme tak krásný strom a já jsem melounek, takže to je fajn. A my si rovnou budeme zahrát nějakou tu, už mi tady někdo nese. A my se rovnou budeme zahrát, asi bych si zahrál nějakou mixku, já to tady ještě moc neznám, ale tak to vůbec nevá. Tak a zrovna tady máme Snakea, což je fajn a rovnou už nám to nabíhá, takže ani nemusíme čekat do konce, což je nice. A o čem tady ta hra je? Myslím tady, že vy jste had a nesmíte narazit do nikoho jiného. Pokud do někoho jiného narazíte, tak jste KO a myslím si, že on taky, ale to si zase nejsem jistý. Myslím, že jemu se ubere ta část, do které jste narazili. Tuhle hru jsem teda ještě nehrál, takže jsem zvědav, jak mi to půjde. Jak se znám, tak to pěkně vyfailuju a jop, jsme taková krásná barvička. Ale teďka, avoid you hitting snake tails. What the? To nechápu. Jo, aha, nesmím se týkat těch, OK. Tady vpravo, v té tabulce, tam jsme zatím pěkně chabí. Jo, aha, už to chápu, my musíme sbírat ty černé ovečky, řekl bych, a nesmíme do řiti, jo, takže už to chápu. Můžeme se podívat, jak to tady válčej. Tak. Tohle ten had to pokadil, dobře. Se přikousl sám a vyhrál to nějaký M. James LP, toho možná znám, ale nejsem si jistý. Každopádně vyhrál někdo jiný než my, chudák melounek. Tak a další tady máme, další hra tady je Fletcher. No počkej, co to je? Co tohle je? Jo, jsme červený, ale já furt ještě nevím, jakože oč tu běží, takže asi s největší pravděpodobností se to dozvíme, až to vlastně začne tahle hra. Jinak, jelikož je můj channel novej, tak bych vás chtěl poprosit, abyste ho sdíleli, i když to vás budu prosit, až budu mít třeba i nějaký větší počet odběratelů. To je nějaký ten M. James LP, to možná znám, ale každopádně mi na to jdeme. A já bych řekl, že vůbec netuším, že jsme měli po někom šít, nebo já nevím. Proč to tady barikádujete, hoší? To se mi nelíbí. Tohle se mi nelíbí. Jo, aha, to je build time. You were killed by void. Děláte si ze mě... Aha, jo, už to chápu. A každopádně to já jsem pěkně pohnojil nám. Protože jo, jasný. Build. Shit. Aha, oni už po mě můžou šít, tak to pak jo. Ty po mě jdou úplně brutusálně. Tohle není možný, yes, nice, teďka se mám spát do lávy, já jsem mábu. Ty blbe, to je kripl, on mě tam to je hovado prostě. Takhle lidem se říká hovada. Tak teďka si to tady docela killuju. Ale řekl bych, že on se počítá, i když sejmete jenom to modrý. To táhni ty buzno, zase mi tam vejde. Shit, teďka někoho zabili. Cože? Děláte si srandu? To je těžká hra docela. Já to tady prochodím, anebo taky ne. Nebo bych taky mohl spadnout a zabít se a nemuselo by to být dobrý jako právě teď. Do řiti! Teďka se mi vůbec nedaří. To teďka zkusíme napravit. To jsou svině.
takhle. Tak to zkusíme teďka. Čo, táhni? Protože nesnažím, když se mi tam někdo vetře. Zkusíme tam jít. Tak tohle bylo rychlý. To jsem si teda moc nezahrál teď. Snad to teďka polepší. Oni jdou do nás. Zabijím teď. Co je? Aha, zase build time. Shit! My to asi taky čekali. Smradí, jedni. Plešatý. The fuck? On the enemies. Tyhle, toho nechápu. What? No tak. Tohle jsme trošku pohnojili. Jak tak na to koukám. Jak tak na to koukám, tak je to pěkně v řiti. You cannot walk on the enemy surf. Aha, takže já tam nemůžu. Pojďte vy. Animáci, nebo jak se vám říká. Parchanti, jedni plešatý. Mě. Takže když jdu, jo, aha. Co? Aha, už to chápu. A sakra. Proč já si vždycky vyberu ten špatný tým, nás zabijou? Pane bože, já nevím, co dělat vůbec. Vždyť jsem ho zabil toho plešouna, no a už jsme prohráli. Ten nějaký týpek je klon, nebo jak se mi říká. Jo, kloni jsou. Ale na mýho milouda. Kdo mi poškodil brýle? Yes, tady to mám rád, tady tu hru. Myslím si, že to je... Nevím, co to je. Možná, že dáme téčko, Game Hunter. Ne, to není ono. Kolik máme vůbec gemů? Jenom 270. Já jsem tady začal hrát teprve dneska, takže si myslím, že když to bude tímhle tempem, takže ještě do konce prázdnin na pohodu stihnu 1000 gemů. Jestli tady půjdu pařit tak jako dneska, i když dneska jsem tady ani moc nepařil, tyjo, když to tak vezmu. Akorát jsem byl hodně dobrý. To se musí nechat. Jo, aha, já si mám. Chci být red. Jo, tak tohle nechápu. Šípka, jo, ovečky. Woo! Biomes played, super. Keep calm and play Mineplex. Mineplex Ultra for... No, to asi stíhám hoší přečíst, pane bože, jinak dostanete se na tejto tím. Teď to rozboříte, jestli to teda stihnu, ale já to nestihnu, jak se znám. No, nestihl jsem to. Šípka, jo, to je ta libová mapa, kámo, jdeme na to. To je vlevo, no prostě tamhle nahoře vidíte, že prostě jsme borci. Já už jdu pro první ovečku. Mám jednu ovečku. Rychle, ne, oni mi sebrali. Čorky. Smradlavý. Zabij, jo, zabil jsem ho. Nice. A běž, kámo. Běž. Běž, vůbec se toho neboj. Ne, ta ovečka je moje, ty buzno. Co to je za hackera? Aha, já do něj buším brněním, já jsem taky vůl. Jsem taky volovič, ach bože. Shit. To bylo těsný. Koukám, že jsme zatím nejlepší. Najsovník. Teďka vůbec nic nevidím a vím, že někdo čurá ovečku. Čo jdete můj někdo? Ovečka. A já si beru tuhle. Vysuň. Vidíte? Jelou, tyjo, teďka všichni na jelou půjdou, o cože jo? Dobře, vlastně oni ani nikdo jiný nemá ovečky. To jsem trochu vyfailil, ale no proto retuš jednu nesou. Já tady vezmu všechny 3 teďka. 2, 3. Ale tak to se mi tak trošku nepovedlo. Jednou mi nech, ty buzno. Vole. Jsi tuhej, kámo. A nebreč. Do řiti, zase nějaký plešoun, to byl nejfake, ne? Ne, to nebyl nejfake. Ty brďo, teďka jich docela hodně pochcípalo, jo. Tak další ovečka, už za pár sekund. My máme jenom jednu. Co to je za ostudu? Tak tam asi nebude nejlepší chodit. A bude... Ne, já nechci zhebnout.
Tyjo, Melonovou, vůbec se mi nelíbíš. Jaký ten James LP, já možná znám, já hodněkrát znám. Myslím si, že to je opravdu SPR, že to nemá jenom tak pro nic za tím jménem postiženým. Nebo ovci! Firebird Alex je hacker! Zase! Koukám, že to jede na krásných 60 fps, což je nice. Tyjo. S tím by se měli držet na pozoru spíš modrý, protože ty mají, jak tak koukám, z nás všech nejmíň. Teďka to tady... Čurnu! Ne, zase, co tu je? Co tu je, ty mury? You dropped your sheep. Dropnul si ovečku. Jinak určitě budu natáčet hromadu sérií. Bude určitě na channelu na co koukat. Už natáčíme zhruba tak 12 minut, ale to vás nezajímá, takže protáhnu ten úvodní díl. Z mojí série miniher, ať je aspoň trochu delší. Hej, jak zdrhnul. Počkej, podíváme se na tady modrý, jo? Tomu to docela přeju. Protože, hej! A on... What the fuck, jdu na červený, protože ty mají... Hej, frajeris. Neštvi měsíc. Hej, jdu po dalších ovečkách, ty lesně. Zabij ho, nice. Mami. A teďka už jenom zdrhat. Já nevím, jestli to dám, ale musím to dát. Máme 6, červený mají 6. Yes, ovečka je naša, teďka už to jenom chránit, hoši. Už to jenom chránit. Chraňte to, prostě to chraňte, hoši. Jelou nemají žádnou. Shit, ne. Jo, hej, to je borec. Aha, on je hacker. Motherfucker. Shit, červený, teďka musíme jít do červených. A nebo počkat na tuhle ovečku. Další ovečka za 2 sekundy. Já jí beru, hoši. Mami. Už jí nesu. Je naše, hoši. Tyjo, to je hardcore, hoši. To je hrozný. Ještě 30 sekund máme na to, aby jsme vzali jednu. Tyjo, to jsou nervy. Jo, motherfucker, No, fuck. Kolik, ne. To není nice. To za chvíli to skončí, pane bože, ne, čorněte jim někdo. Ne, nakonec to skončilo 9-7, já to červeným přeju. Byl lepší prostě. Nice hra. Já myslím, že ultra nice hra. Ještě nějaký mega gemy jsme získali, takže můžeme rovnou ještě si dát jednu a poslední. Ještě bych dal tak 2, plus já to ještě prostřihám, možná tady ty čekání, takže teďka dáme střih. Oh yeah. Takže já jsem zpátky a vidíte, že tady začíná hra Dragon Skyship, což je, myslím, něco jako útěk drakům. Je nás tady úplně ultra plno, 16/16. To znamená, že by to nemuselo být až tak špatný, i když tady to mi vůbec nejde, protože s tou sekírkou vůbec neumím. Tak. Yes, tahle mapa je super. Já se rovnou protože mi tady teďka ta sekírka nepůjde. No, skáče akorát dopředu. A byla vlastně Ježiš, já jsem blbec. Já jsem takový blbec. Každopádně tady to
tady tu mapku bychom teoreticky i mohli vyhrát. A doufám, že to nebude jenom teoretický. A že to bude i pravda, že to vyhrajem, protože zatím jdu na docela dobrou pozicku. Tak, na plachtě to je nejlepší, vždycky bych řekl. Protože když spadnete, tak vlastně máte ještě něco pod sebou, že jo? Když... sakra. Tam asi neskočím, co? Asi ne, co? Ne. Tak to musím udělat takhle. Doufám, že mě nezabije full damage. Z toho vždycky chytím úplný ultra rage. Tohle bylo taky docela těsný, kámo. Měl bych být ostražitý, jestli to chci vyhrát. Drž se, Batraxi, drž se, kurde. Myslíte, že tam skočím? Já si nemyslím, že tam skočím. Že tam na tu další plachtu, to si teda vůbec nemyslím. Takže tam radši ani skákat nebudu. Zatím se mi daří, ještě tady ne... Jak to jsem zakřik, to jsem Co to je za lag? Jsem šeredně zakřik. To jsem šeredně neměl dělat. Dole tam je ještě úplná hora, já si půjdu taky dolů, protože to je to lepší z toho důvodu, že vás nezabije ten podělaný fall damage. Tyjo, já jsem tady na jediným bloku, tyjo, kdybych spadl, tak jsem tuhej. Chápete to? Já jsem tuhej stejně. Shit! Že já jsem takový blbec. 2 minuty pouze měla tahle minihra. Každopádně 11 gameů. Já se ozvu, až se to tady vykilluje. No tak já jsem zjistil, že už natáčíme tak asi něco kolem 25 minut, což je hrozně moc. Tyjo, teďka dokonce i v kreativu mě podkopal. Což je hrozně moc na minihry. Takže já vám tady poděkuju za shlédnutí. Pokud se vám video líbilo, tak opravdu byl bych rád, kdybyste mi dali like nebo odběr nebo nějaký slušný komentář. Hlavně ten like mě potěší samozřejmě. The fuck. Každý komentář a like mě potěší. Jsem se to neskutečně hrát a já se s váma loučím a všem milounkům zdar.